Na tuhle hru se strašně moc těším. Takže myslím si, že nemusíme nějak prostě otálet a jdeme rovnou na to. Press X to start, OK. Dobrý, takže jsem čekal, že nás to hodí rovnou do hry, tak prej ne. Tak se teda máme nový empty slot a jdeme na to. Jsem jako fakt hodně zvědavý, jaká ta hra vlastně bude. Jo, slyšel jsem prostě, já jsem nekoukal na tu hru, nekoukal jsem na ní, fakt jo. Ale slyšel jsem, že to je něco jako Life is Strange, prostě nějaká příběhovka. A prej, že to prostě je top. Takže teďka nám to tady asi dá nějakou intro sekvenci, bych řekl. A uvidíme. Snad to bude super. Takže jsme v Kolorádu v roce 1975. Jo, mimochodem, kdyby se někdo ptal, předejdu všetečným otázkám. Hraju to na PlayStation 4, jo. Takže tak. You see Julia. Takže dobře, uvidíme prostě Juliu. Dobře. Jo, já to si měl potvrdit, jasný. Je stejně stará jako ty, prostě jako i ty pozdní 20. prostě roky, že jo. Smě... profesor... Grabston, jasný. Ty, Henry. Piješ s svýma kámošema. Jo. Jsi opilej. So, what's your... You know, measure, you're so pretty. Kámo. Asi to vpravo. Takovouhle jsem tu hru nečekal. Future hangover. You're blasty. OK. A že by se něco možná dělo? Nejsem si vůbec jistý. A oh shit baby. Oh shit. Tak to je top, že prostě můžeme v podstatě tady teďka dělat všechno, co chceme, jenom já se to dám takhle na velkou obrazovku. R2 pickup. O, batoušek. Tak to si nechám líbit, kámo. To vypadá hodně topově. Čus, ahoj, zdravím. Hele, máme player model, to jsem u málo her vidí. Tak to je úplně z jiného pohledu, než jsem čekal. Já jsem na Fera čekal, že to bude něco ve stylu Life is Strange. Protože mi to všichni říkali. Že kámo, prostě tohle bude Life is Strange, něco. Něco prostě na ten způsob. Ale už jsem ten pohled je zajímavý. Jo. Stěhuješ se, jasný, zdívíš. Pa, jasný, jsi jasný. Tohle to jsou prostě... ona by chtěla pejska, Undersize. Já nevím, já si vezmu toho šeprda. Jo, moment, já se tady podívám jenom rychle na Google, protože já jsem neznalej, co to je Beagle. Ježiš, to je tenhle srajda, tak sorry, jestli jsem urazil někoho, kdo má Beagle, ale já fakt Beagle nemám rád. Lucarios, tak buď zlej a zbohatnej 100% no sellout a neděkuj. Díky Lucariosi, musím děkovat, kámo, musím děkovat za donaty, fakt, že jo. Každopádně, už neposílej fakt další přes SMSky. Protože ty SMS donaty teďka malinko nefungujou. Jo. Nebo fungujou, jdou poslat, mně normálně přijdou, ale ta stránka teďka trochu nefunguje, takže radši posílejte donaty přes ten PayPal, když už. A taky to, hlavní věc, jo. Hlavní věc je ta, že... ty SMS donaty, já dostanu půlku toho, co vy pošlete. Takže on poslal v podstatě euro a já dostanu z toho tak 0,40 eura. Což je špatný. Proč jsi nebyl v parku, jsou tam youtuberi, možná už ne. Za prvý není tam a ty, takže tam nemám co dělat, jo. A Martin byl prostě jediný člověk, který z těch youtuberů tam znám. A za druhý je to zítra a nepůjdu tam, fakt že ne. Tak, jdeme na to dál. Mayhem je úžasný pejsek. Miluje bojování si, nebo prostě hrátky s tebou, jo. A
prostě běhá s tou Julí, jo, jasný, chápeme se. I přestože je velký, nosí ho do školy a má ho ráda. Mayhem je kamarád, dítě a zároveň a to všechno v jednom. Takže prostě tři v jednom. Něco jako takový ty lapťopky, které jsou prostě dva v jednom, že určitě všichni znáte. What do you think about kids? Talk. No jasný. Dělám. Pokud kapely Lyrius, ty vole, tak to je top. Jo, nebudem to uspěchávat. Čus, bus, autobus, nebudem to uspěchávat. Kamo, ona má určitě sebevražený myšlenky, ta holka. Oh shit. Ona má sebevražený myšlenky. Oh, oh. Oh shit. Kámo. Tak jo, tak prihrajeme. A teďka kudy? Asi půjdeme prostě za nosem, že jo, logicky. Co to jako je? Počkej. Tohle je sprint, že jo? A nějaká sekvence? Ježíš za tohle. Tohle se mě už triggeruje lidi. Hank finally you fight when she gets between the... Ignorovat. Jo, na straně holky musíte ignorovat. Nic víc lidi. Still likes, jasný, chápeme se, prostě ráda kreslí kytíčky. She draws you. You frolic like a Victoria's Secret model. Já vůbec tohle fakt nevím. You are very pretty. Oh shit. Zatím jsem hodně zmatený ohledně té hry prostě. Vůbec nevím jako o co tam jde. Jasný, procházíme prostě tím životem toho našeho charakteru a té Julie. Ale... prostě mi to moc hlava nebere. Prostě my tady jdeme. A... to mi neříkejte, že tohle je tutoriál. Kámo, tak to je top. Ne. Ne, já vím, kam tohle se směřuje lidi, to mi nesmíte udělat. My jsme našeho pejska ani neviděli ještě. Oh shit. Aha. Tak my jim utekl, no. Dobrý, no tak to je pěkně na hovnu pes. Jak asi vole vystrašíš nějakýho typka s nožem, sakra. Hleda, že bys měl taser. Rozmlátíme mu držku. No vlastně říznul nás, to je jasný, to chápeme. To bylo očekávatelný. Different path. I want to go. OK. Já jsem čekal. Už úplně podle té hudby, co slyšíte, jsem čekal, že kámo, prostě se stane to, že ten pes se obětuje, jo. Že prostě ten dogus to schytá tím nožem. Julie dostane nabídku pracovat v Yaleu. Jasný, 2000 mil pryč. Chce se přestěhovat a ty absolutně nechceš. Musíme si trošku stát za svým. Jo. You tell her that this means you want. She says that's bullshit. zeptá se tě, jestli nechceš...
Jo, jasný. Dobrý. Rozhodl se správně. Nevezme to, zůstane s náma. Baby. 1985. Dobrý. Oh. You make macaroni and drink wine and try to forget about it. Jo, zkusme to prostě. Jo, zkusíme to. Fungovalo to. Oh yeah! A jdeme koukat na celku, výbor. Tak, a co mám jako dělat tady teď? Nějaký deník tady máme. Tak ukáž. Kámo? Cože, tam byl pipík? Doufám, že mě se to, vole, nedá Twitch ban, protože to je normální hra, ty vole. Cože? Prosím, já nechci banu. Já už budeme číst jenom ty rozhodovačky, protože už to je hrozně dlouho. Jasný, já chápu, že se tady teďka něco stalo. Něco s rodinou, jo. Ale fakt už to trvá strašně dlouho. Ale na druhou stranu je to příběhka, takže jsem to vůbec nemusel přeskakovat. Sorry, že jsem to udělal. Strál se 4 dny s... Tak tam se stalo náhodou něco hodně důležitýho. Oh shit. Oh shit. To je celé těžký. A? Že bychom zase pro směnu hráli? Bylo by to top. To mi neříkejte, že to je hra na tenhle způsob. Doufám, že to je jenom tutoriál zatím, jo. Protože... Já jsem viděl screenshoty z té hry, kámo. A ta hra se prostě pyšní krásnou přírodou. A ne takovýhle má... V podstatě nudnýma dialogama. Jo. A čo, brácho? Tak cože, takový hopík? What? Její rodina souhlasí s tvým rozhodnutím. Cože? Já udělám jednu věc, a to, že prostě zesílím tu hudbu, protože ona vůbec není slyšet, ta hudba. Tak, teď byste to měli mít snad v cajku, lidi. A já jsem to zase přeskočil jak cripple, výborný. Koupí. OK. Tam zatím mám prostě zvláštní feeling ohledně tohohle z toho celého. Ne, náš dogus umřel. To je v prdeli. Nová práce. Oh, you take it. Oh boy. A jakože bychom už hráli? Já doufám, jakože už můžeme jít hrát. Že už prostě půjdeme na to. Protože já teda nevím, jak dlouho už tohle natáčíme, ale mně to přijde jako věčnost. Fakt, že jo, prostě mně to přijde jako věčnost, protože tady se prostě rozhodujeme, oh shit, fakt, že jo, možná už budeme pařit. Prostě rozhodujeme se, my jdeme pařit, pro křupu se jdeme na to. Protože, fakt jako, co si budeme namlouvat, teď jsme ty, takový dotazní by se dalo říct, no prostě ten život, jeho jsme projeli, nebo jejich, jsme projeli fakt hodně rychle. A takhle se běhá, oh shit, dobře. A... Prostě už mě to nebaví. Já chci hrát. Což teďka děláme. A už úplně vidím ty strašně chytrý týpky v komentářích, že Handy si, to je příběhovka, co od toho čekáš? Tady musíš číst. Já vím, ale já chci vidět nějakou krásnou grafiku, nebo prostě nějakou grafiku. Nejenom text. Takže jdem to tady trochu prohledat. Jestli to je pročíst, ne? Vezmu. Proč bych si to neměl zjít, že ne? Když to tady leží, prosím vás, prosím. Nikomu se nic nestane, prosím vás, jo. Hej, tak prej nefunguje.
Chtěl by to prostě nějaký věci brát. A fuck. Cože? Examen, jaj. Mě úplně k ničemu, ale. Ale úplně. Co mám teďka dělat to lidi jako? No, mám vysílačku. To je sice hezký, že mám vysílačku. Ale já chci něco víc. Jo. A nejde elektřina. Tak bude mi zkusit nějak na kámo, tak ty hory jsou nejdivnější. Ale vypadá to hodně zajímavě. Tak půjdeme tady něco zkusit jako nahodit, nebo... Co máme lidi dělat? Oh, shit. To nevypadá vůbec dobře tady teďka. Tady máme prostě barel nějaký. Oh boy. Tak jo, tak já se asi tady nebudu úplně zdržovat. Jdeme prostě pryč. Tohle to fakt nebudu to pokoušet, kámo. Fakt ne. Ale já třeba fakt vůbec nevím, co máme dělat. Co děláš? Kámo, škrábe mě ucho. Co dělá? No tak prostě půjdeme dovnitř a půjdeme to pročísnout, jestli tady náhodou něco fakt není. Ale prostě my potřebujeme... Ej, boj! Hej, čau, nazdar. Cože? Co? Hello? Whoever this is? To neslyším vůbec. Yeah. I'm Delilah. Yeah, that's what the guy said on the phone. So, what's wrong with you? Co musím zesílit, protože nic neslyšíte. This job to get away from something. So, what's wrong? What's wrong with you? That's a great idea. Go ahead. Look, I just hiked for 2 days, so teď už by to mělo být v cyklu. Whatever it is you're doing right now. You take a stab at what's wrong with me. Ale chtělo by to titulky, kámo. Fine, then can I... Jsou zapný, jo, jsou dobrý. Sure, buddy. Okay, no, go ahead. Mám instalovaný No Man's Sky, ale... To teďka neřešme vůbec, jo. To teďka nebudeme řešit. To je sice pěkný, že máme nainstalovaný No Man's Sky, ale my teďka hrajeme tuhle hru. Jako na druhou stranu hrajeme to už hodně dlouho. You're just gonna wait me out on this? Ugh, fine. But I'm gonna take a second here and have a guess about you. Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason I'm finding out on the woods. Good night. Welcome to the job. Oh shit, boy. Začínáme hru. A proto to tady pro dnešek utneme, protože ten začátek té hry byl fakt hodně dlouhej. Takže to tady prostě utneme, jo. Tohle to, zbytek si necháme někdy na jindy. Jako určitě tu hru dohrajeme. Ale prostě pro dnešek máme šmitec.